ještě promyslet, můžeme se pak na místě zeptat nebo zjistit další informace. Tak pojďme si říct něco přímo k té budově. Tak jak jsem už zmiňovala nebo nezmiňovala, teď se nejsem jistá, je to dům z 50. let, je to zdědý činžovní dům, je to tedy dvojdům, má dva samostatné vchody a je velice příjemně orientovaný tedy jednou stranou oken do ulice a druhou stranou do dvora. Je velice sympatické, že ten dvůr je soukromý, je oplocený a patří k domu. A v té lokalitě je velice oblíbené to, že ty sousedé, vzniká tam taková komunita a starají se společně o ten dvůr. Jsou tam lavičky, co jsem koukala podle fotografií, koukneme se pak na místě. Je tam krásná vzrostlá zeleň, dá se tam sušit prádlo, můžete se tam starat o záhonky, pokud budete mít zájem. A je tam taky, mám pocit, kompost a podobně. Jo, to se můžeme podívat. Každopádně ten dvůr je velice klidný, příjemný, jak jsem říkala, je oplocený, takže docela fajn i třeba pro děti. Tak, ten dům má 6 podlaží, zase je to taková typologie té lokality. A je to tedy zděný dům z 50. let, už to říkám po třetí, nejsem si jistá. Sousedů v tom domě nebo v těch ostatních bytech jsou starší lidé, takže ten dům je velice poklidný. Samozřejmě to vám nikdo nezaručí, jaký budete mít sousedy. Můžeme naťuknout pana majitele, každopádně on ten byt doteď pronajímal a sám tam nebydlel, takže těžko říct, jestli nám dokáže objektivně říct, jaká je nálada v tom domě. Co jsem neřekla, ten byt je v osobním vlastnictví. Vlastně díky rekonstrukci se rozhodli, že přejdou z družstevního společenství na společenství vlastníků, což si myslím, že je taky plus, je plus určitě. Tak. A ten nabízený byt je v 5. podlaží. Myslím si, že je to skvělé, protože vím, že vy jste chtěli byt, který je co nejvýš, aby byl dobře prosluněný a aby měl výhled, ale můžu vám říct, že kdybyste našli byt v 6. patře, tak sice máte hezčí výhled, ale vzhledem k tomu, že to je byt, který je úplně nahoře, tak se v létě přehřívá. Nebudeme se nalhávat, že přeci jen ty domy tedy byly stavěné, takže to ještě tak neuměli, nebyla ta technologie tak vyspělá. Takže jak říkám, ty byty se přehřívají v těch horních patrech. A co
se zamyká, což myslím, že zrovna není nic na škodu. Tak, moc se mi podle fotek líbilo, nevím, jestli jste se chtěli podívat, že to schodiště v tom činžovním domě není centrální, což znamená, že není, jak to říct, uprostřed domu a vzniká taková temná šachta, ale to schodiště je přemknuté k čelní stěně domu a je krásně prosvětlené. Jenom jednu koupelnu a koupelna je vybavena
se třeba ráda dívám do ulice, kde je živo, takže mě by to třeba nevadilo. Případně zase tady nemusí vzniknout přímo pokoj, může tam být pracovna nebo třeba šatna. Případně zase se dá propojit obývací pokoj, zvětšit nějakým průvodem. Tak. Tak a když se dostaneme k obytné ploše, té hlavní společenské, tak ta se nachází tady. Má okna na východ a krásný přímý vstup na terasu. Tato obytná část spojená s kuchyní má 30 metrů čtverečních. Jak vidíte, počítá se tady s jídelním stolem, s kaučem, s televizí. Tak, kuchyň se nachází tady, má dva roky.